Řidiči projíždějící brněnskou částí Žabovřesky by měli být obezřetní. Ulice Zeleného je totiž zcela uzavřena. Příčinou je rekonstrukce vodovodu a kanalizace v lokalitě. Kvůli průjezdu vozidel byla z obou směrněna ulice Marie Stejskalové. Stavba začala v listopadu minulého roku. Tak příčinou toho dopravního omezení je to, že se tam buduje a rekonstruuje samozřejmě veškerá infrastruktura, která se v té ulici nachází. Ta ulice je poměrně frekventovaná, slouží jako nejenom pro ty místní, ale slouží jako spojka směrem do Masarykovy čtvrti, takže budeme velmi rádi, když už to konečně skončí. V součástí té stavby je vlastně úplně všechno. Je všechno, co tam, veškerá infrastruktura inženýrská, která se tam nachází, je to voda, kanalizace, plyn, elektřina, veřejné osvětlení, prostě úplně všechno a samozřejmě následně vozovka a chodníky. Zatímco vozidla musí volit objízdnou trasu po místních komunikacích, chodci mohou stavbu procházet. Práce jsou rozděleny do tří etap. Řidiči se setkají v téhle části té ulice Zeleného vlastně s úplnou uzavírkou. Takže prostě tou ulici se nedá projet. Samozřejmě místní se nějakým způsobem ke svým nemovitostem po dohodě se stavbou dostanou, ale projíždět se tudy skutečně nedá. Je to prostě objízdné po různých jiných trasách, po ulicích kolem dokola, zejména ulice tuším Fadelikova, která je v tuto chvíli obousměrná právě proto, aby ta objízdná trasa tam nějaká existovala. Týká se to jako všech, protože ta ulice skutečně průjezdná směrem do Masarykovy čtvrti, takže nepoužívají jenom místní, ale používají vlastně všichni, kteří potřebují se dostat zejména z velkého městského okruhu do Masarykovy čtvrti. O stavbu se starají brněnské vodárny a kanalizace. Hotovo by mělo být letos v polovině října.